Vítáme vás u dalšího dílu Nového světa, jsem tu zase já, se mnou jsou tu dva profesoři Miroslav Barta a Martin Kovář. Čau, kluci. Ahoj, ahoj a dobrý děn. den všem. My jsme se dneska pustili tam, kam se moc nepouštíme, což je střední Evropa. Tentokrát se podíváme do Maďarska a proč se tam podíváme je takzvaně na bílé dní, protože je to jen pár dnů, protože točíme 6. Kolikátýho je dneska? Osmýho. Osmýho unora, uh, 8. 8. února. 8. odpoledne a nedávno se uskutečnil summit Evropské unie, kde Maďarsko blokovalo dlouho uh, pomoc Ukrajině ve výši 50 miliard eur, ale po tlaku členských států EU uh, z toho ustoupilo z těch svých pozic, i když Viktor Orbán říká, že ne a, a tu pomoc odsouhlasil. Tak jsme si říkali, že je vlastně dobrý nápad se podívat na Maďarsko. Kde a to tím, vzniklo. A to tím spíš, že Viktor Orbán taky pořád ještě nepustil, uh, protože to je jeho rozhodnutí, nenamlouvujeme si, že není, ještě taky nepustil ratifikaci Švédska do aliance. To je taky pravda. To je taky pravda. Takže hned ve dvou ohledech uh, je to, je to zajímavé. No a hlavně, Uh, Maďarsko je jo, takový jako ten strašák Bruselu a oni ho nenávidí upřímně na smrt, což je z části myslím po zásluze, ale někdy taky myslím, že to je trochu nespravedlivý, k tomu se dostal. Mirku, co to je Maďarsko? Pro mě je to rovná pusta. Uh, já jsem v Maďarsku možná byl jednou někdy, já jednou někdy za už mladá. Dlouho, ne? Uh, Budapešti a pak na nějakém šachovém turnaji, ale ty hraje šachy? Já jsem hrával závodně šachy no, na, na základce, ještě. A, a pro mě vlastně Maďarsko a, je samozřejmě a, zemí, která jako jedna z prvních z toho komunistického tábora v 50. letech a, významně bojovala proti a, z tehdy sovětské okupaci. To je jedna věc. Druhá věc. A, je to samozřejmě to krásné město Budapešť. třetí věc je více než dvě desetiletí, skoro tři desetiletí Viktora Orbána a jeho obrovský proměny životní, kdy on začínal jako student na Oxfordské univerzitě, ještě za Sorošovi plat peníze. A dneska je to jeho, myslím si, jeden z nejzavilejších nepřátel. A samozřejmě dneska taky Maďarsko A pro mě je vlastně na stejné straně barikády jako Slovensko, ať už svoji tendenci kontrolovat nezávislý soudy nebo dominovat a prosazovat svoji dominanci přes pozměňování ústavy, kontrolu, kontrolu veřejného prostoru a nebo lehce vyděračské metody, které teď zkouší vůči Evropské unii. A jak už tady padlo, tak na tom posledním sametu to nebylo ani díky evropským zemím, ale bylo to díky, a to si přiznejme, jako velice diplomatickému a zároveň silovému postoji uh, ze strany Německa, Itálie a Francie. Zejména Itálie, Georgia Maloney v tom se hrála mm -hmm. uh, jednoznačně pozitivní roli v tomhle ohledu. Takže uh, Viktor Orbán je pro mě velice, velice pestrá osoba. Já jsem dalek toho, že bych Tvrdil, že mu rozumím. Jo. Já si myslím, že Viktor Orbán je velice složitá postava moderní, moderní střední Evropy. E, když, Martine, já to, než se k Viktoru Orbánovi, a určitě probereme e, jeho životní zákruty a že jich je. To jo. E, málo kdo z těch současných vůdců ve střední Evropě je takhle, takhle barvitý. No má takovou historii vlastně, jo? 30 letou. Není už dneska nikdo v Česku po odchodu skoro 40, Miloše jo, skoro, skoro 40 letou po odchodu Miloše Zemana už už tady takový politici nejsou. ale... Fides. Fides. Ale uh, co je důležitý, já začnu úplně jako dementní poznámkou s, s prominutím, protože já, když se řekne Maďarsko. To ale tak... není <laughs> to není poprvé. To není poprvé, ano. Já tady dávám tomu lidský rozměr, víš. Uh, já, když si řekne Maďarsko, tak se mi vybaví ze školy ugrofinská skupina jazyků. Jo. Hmm. Spolu s Finskem. Vlastně příbuzný jazyky Maďarsko a Finsko. A když jsme byli jako děti, tak jsme si říkali, Ty, jak je to možný? Ty, oni jsou úplně někde jinde. To tak to jsou staré věci, jo. o tom já nic nevím. Mirku, co, co to je? Jako? Protože to je podle mě jasný důkaz toho, že Maďaři jsou zvláštní národ, pro který vybočuje. Jiný. To vybočuje z toho stají naší slovanské rodiny. To tak úplně není. No, ono to začíná příchodem Avarů, že jo. Tam, tam prostě se tady eh, podle mě hledat eh, ty jejich eh, počátky a eh, myslím si, že do, do značným míry jim to stalo do dneška, takže ehm... Avaři. A jsou to pořád avaři, Mirku. A to na... když se podíváš, když se podíváš. Na, na, druhé straně, jo. Jak si řekl, že jsou jiný než ta střední Evropa, já si to nemyslím. Myslím, že ne? Myslím, že Budapeště jako úplně integr... málo kde cítit střední Evropa s, s tou kulturou a s těma všema proměnama, a s těch smícháním těch ras, slovaní Němci, Židi, jo, jiný, jiný vliv. Tak jako ve Vídni a v Budapešti. Myslím, že to jsou, jak když Charles Dickens napsal příběh o dvou městech, což teda samozřejmě nebylo o Vídni a o Budapešti, ale o Londýně a o Paříži. Tak e tak si myslím, že tyhle dvě města k sobě mají jako hodně, hodně blízko. I ty země k sobě mají hodně blízko, Rakousko a Maďarsko. Konec konců jejich politika taky je nezřídka je docela podobná. Jeden můj kamarád... To se ještě zvýrazní asi po volbách. To se ještě, to se, a to se zvýrazní po volbách. Jeden můj kamarád mi říkal, no on jediný rozdíl je v tom, že ti Rakušani to dělají alespoň trošku, tak jako s takovým náznakem jako noblesa, že to umějí a ten Orbán to dělá tak jako hodně humpolácky, ale, ale ten rakouský a, a maďarský postoj často hodně podobný, nebo identický, politický, současný. Ale obě ty města spoje Dunaj Dunaj je to, je to co dělá střední Evropu střední Evropou. Budapeště Budapešť je fantastické město, málo kde dýchají středoevropské dějiny, tak jako v Budapešti. Tak já bych jako ty, já bych je tolik ty Maďary jako z ty Evropy střední nevyčlenoval, nebo myslím, že jsou nám mnohem podobnější, než se zdá. Samozřejmě je to trochu jiný svět, je to tento víno a ten guláš a ty papriky a, a ono se to přenáší do toho života, do toho způsobu uvažování. Konec konců stačí se podívat, Mirek to zmínil, ona taky maďarská revolta proti Moskvě v 56. roce vypadala po čertech jinak než česká revolta, nebo československá revolta o 12 let později. Jo, to Byla, zemřelo hodně lidí. A zemř, bylo to zemřelo de facto hodně lidí, a když maršál Koněv včel operace Vychr, jak se to jmenovalo, tak teda to dalo těm Rusům počertech práce, to Budapešť a to Maďarsko spacifikovat a skončilo to, já teď to nechci jako zlehčovat, ale odvezli československé vůdce do Moskvy a rozumím tomu, že nikdo z nich nevěděl, co se všechno může stát ale čas už se změnil. Z těch 12, v těch 12 let od roku 1956 uplynulo, uteklo v Dunaji hodně vody. A i nadě zastřelili. A tím, co z Dubčeka, nechali Dubčeka nechali podepsat Pendrekový zákon, jo? tak jenom, že to, jak vzdorovali Moskvě Maďaři, a jak tak jako po sametovsku, a opaku znova, neironizuju, to jen to konstatuju, vzdorovali Čecho Češi a Slováci v roce 1968, no tak to byl teda velký rozdíl. A jinak zase pak vypadala Polská revolta o dalších 12 let později, jo? kde v důsledku mnoha okolností a příčin a tak dále do toho ti rusové vůbec nešli nakonec. Jo? Čili jen bych, jako je, je to, Měrek to tím končil, je to, je to, Orbán je složitý a Maďarsko je složitá země, komplikovaná a na jednoznačné odsudky od toho, abychom tady nejsme. Ale ty jsi mluvil o tom vzdoru, to <coughs> podle mě má jako velký historický kontext, protože oni tak trošku vždycky zdorovali, <laughs> jo? Oni v nějaký království s vrcholem v 15. století, ale eh, pak to je vlastně země, kterou minimálně s částí okupovala osmanská říše, o které jsme mluvili, že ještě, uh, mluvili v minulým díle, jo? – ještě, těch... ještě to domluvím, jo? Konec konců ne náhodou v roce 1956 jeden z, jako z významných opozičních skupin se jmenal Petéffyho kroužek. A Šándor Petéffy byl romantický básník, který ho zabili rusové, nevím, neví, kde, má, kde má hrob, kde skončil, během maďarský, uherské maďarské revolty proti Vídni v letech 1848-1849. Vídeň to nedokázala zmocnit a pomohli je ruští paskevičovi kozáci. Jo, a žádor Petéfy umřel během ty revolty, byl, byl zabit. A, a, jeden, a 110 let později, 108 let později se to jmenuje Petéfy kroužek. jeden z těch. Takže e, mimochodem, budí to oprávněně jako pozornost. Traumatická zkušenost s Ruskem v polovině 19. století, traumatická zkušenost s Ruskem. V 50. letech minulého století a dneska Viktor Orbán, kterého zatýkala komunistická policie a který stal na počátku demokratických proměn Maďarska ve druhé polovině 80. let minulého století, tak dělá v zásadě prouskou politiku. Tak to samozřejmě jako opravděně vyvolává spoustu otázek a, a, a ty interpretace jsou různé. No? Ještě, když jsme u toho vzdoru, tak rakouskou Hersko. Často uh, nikdo se nezamyslí nad tím, jak vzniklo rakouskou hersko? No, Vzdorem. Tak, vy, vy vzdorovali si to. Je no, potřeba říct, proti Rakousku. Proti, Vídni. Je potřeba říct, že když s pomocí Ruska Vídeň potlačila tu uherskou revoltu 1848 49 tak dali těm Maďarům hrozně přes Tresty smrti, dlouholetá vězení. No, ti Maďaři utíkali, utíkali do zahraničí. Mimochodem řada skončila v Británii, proto, a včetně jednoho generála, který se jmenoval Klapka, proto taky Jerome Klapka, dělom, dostal od tatínka jméno Klapka po maďarském generálovi, protože tatínek si ho oblíbil, v ho v úctě. Ale od potlačení maďarské revolty z konce 40. let vede přímá cesta k rakousku-herskému vyrovnání. Maďaři to nedokázali v 1948 a a počkali si na první příležitost. A když Vídeň prohrála, Rakousko prohrálo tu tzv. 6. a 60. válku v roce 1866 ve východních Čechách s Pruskem a monarchie byla oslabená, vystartovali ti maďarští politiku a řekli tak, a teď chceme dualismus, teď chceme duální monarchii, teď chceme vyrovnání rakouskou hersko, teď vy, vy chceme vyrovnání a jak ne, jdeme na vás. A ta, a ta Vídeň po porážce s Pruskem si to nemohla dovolit a vyhověla. To další revolta. Jo? Tato Maďarsko je plné jako zajímavých dramatických revolt. V století. A tohle zase nějaká tentokrát prostě jako Orbánova revolta, pro kterou jako třeba zrovna já moc pochopení nemám teda. Tam se dostáváme podle mě jako k, jako tomu klíčovému momentu, ze kterého, se kterým souvisí i to, co představuje Viktor Orbán. Jo. Už jsme mluvili, že vzniklo Rakousku Hersko a když přeskočíme, víme z našich dějin, že, že Rakousku Hersko stálo na, na straně Německa v první světové válce, prohrálo Uh, přišla tzv. trianonská mírová smlouva, jejíž dědictví vlastně vidíme do dneška, která stanovila hranice Maďarska tak, jak ho známe teď. Jo? Ale to Maďarsko bylo původně mnohem větší. Jo? Takže uh, tak, jak ho známe teď, tak ztratilo zhruba 71% území. A to je ten moment, kdy vlastně Viktor Orbán říká, tohle bylo naše, tady máme lidi a tohle, tohle bychom chtěli, na tohle máme nárok, tak to je ten moment. Je to je, to je fascinující. jeho fascinující. Jeho vztahu k Ukrajině, že jo? protože tak. na západní na západní části Ukrajiny zůstala velká maďarská menšina v důsledku toho, co teď Michal, Michal popsal, Pro toho Orbáne je velmi složitý zaujmout k Ukrajině nějak vstřícnější stanovisko, si myslím. Když, když vidí, že tam je velká, velká maďarská vlastně minorita. Jo? To je to je jeden z těch asi um, um, jedno z těch jader toho, toho hmm. jeho um, neuchopitelného um, vztahu, vztahu k Ukrajině, protože um, tam vidíme jasně, že se vyčlenuje to těm, tím, co říká, tím, co dělá, tím, co dělal do nedávna, ale samozřejmě dá se to pochopit, protože říká to vlastně, tak to jako to není Ukrajina, to je vlastně původní Maďarsko, jo, to je to furt patří může. nám. Proto taky těm lidem jako dává pasy a dává jim různý privilegie, a což zase na druhou stranu takováhle akce vede, vede, k reakci, protože si člověk zase musí představit, jsme prostě řajatci moderních dějin a rozhodnutí, které byly často mimo Mimo ty uh, národy, kterých se týkalo, a, ale přirozeně, když něco takového spouští na Ukrajině, tak se nemůžeme divit zase ukrajinským politikům, že se jim to taky moc nelíbí. Jo. Takže, to je celkem pochopitelné. No. Ale ještě takhle to, nesl... takhle to je, ale ta Evropa prostě je v zajetí důsledků první potažmo druhý světový války a, a, jak vidno do dneška, do dneška se s tím vyrovnává a to je samozřejmě i velký příběh Ukrajiny jako takový, o který dneska moc mluvit ani nemáme v plánu, ale když, když, je to o Maďarsku, tak se tomu vlastně není možný vyhnout. Je to tak. Je to Nesouvisející poznámka, Martina, ještě já jsem si vzpomněl na jednu knihu, když jsme tady mluvili s s prusko-rakouskou válkou 1866, bitva u Hradce Králové. Fanta... já tady vždycky doporučuji baletry, vy tady doporučujete ty jako chytrý knihy. Nejde. Ale Vzpomněl. Petr Stančí, český autor, napsal knihu Mlý na mumie, což je fiktivní detektivka, jakoby fikce. Je to baletrie, která se odehrává v době bitvy, bitvy u Hradce Králové a je to jedna z nejlepších českých knih, jakou jsem kdy čet. To neskutečně. Určitě. Zábr... Znáš to? Mám to. Znáš Mlída na Fantastický. Jako, Já uh, to, tak... to porušoval Martin Rychlík. Já jsem si to jo. koupil, ale nečet ne si to. Ne. Ještě ne, ne, to nečet. to když čet. tam je ta mumie v tom názvu. Jo, hele, ale to nemůžeš odložit. Jako hmm. to fakt neodložíš, protože to je geniálně napsaný. Hmm. A ta atmosféra, ty prusko-rakouský války, která jako byla fakt průšvih, jo, je neskutečná. Ale já jdu zpátky k tomu Trianonu. On, jak o tom mluvil Mirek a Martine, tak jak, jak, moc velký je to trauma? Ještí Ještí maďarsku. Pohled, historika. To, je, maďarsku. to je, možná větší trauma, než byl náš Mnichov nebo 21. srpen. Hmm. Je 68. To s tím je srovnatelný. Každý ty moder, nebo hlavně ty malý národy mají jako ta svá traumata moderní a, a nepočítám ty bílé hory a ty husy, jo? tak to no, nechme teď stranou. Ale v těch moderních érách vždycky skoro tam něco je. Poláci mají prostě, já nevím, Varšavu za války, kterou nechali rusové schořet a zničit Němci před očima. Mají, mají katéně. Prostě a tak, jo, ale, ale, pro Maďarsko je, je e, trianonská mírová smlouva, to chce pro nás Měchov, nebo 21. srpna 68. národní tragédie. Jste dobře připomínali Viktora Orbána, jak když se proměnil z toho liberála, jeho, nezapomí, Viktor Orbán je ročník 63. Abychom si to ukotvili v čase. Poprvé byl premiér už v letech 1998 až 2002. A to byl Fides jako celá liberální strana. Pak dostali na prdel ve horbách a Viktor Orbán pochopil, že s tím liberálním přístupem volby v Maďarsku vyhrávat nebude, tak transformoval ten Fides v konzervativně národní hnutí, kterým je doteď. Změnil výrazně retoriku přesně k tomu, co tady teď před chvilkou padlo, národní zájmy. Ale není ten Viktor Orbán. Nezapomeňme, že socialistický premiér Dula Horn na počátku 90. let řekl slavnou větu: Maďarsku je všude tam, kde žijí Maďaři tak to měli v okolní státech, na Slovensku to měli velkou radost. Jo? Čili Orbán zdaleka, ne, Orbán zdaleka není jediný, kdo si to myslí. Akorát, že on to taky říká. Mnozí ty ostatní maďarští politikové to tolik jako neříkají. Takže tak to je první poznámka. Druhá k ty Evropě. Navazuju na Mirka. George Friedman, šéf zakladatel agentury Stratfor, napsal ve své knižce, jak se to jmenuje, Evropa, nevím, Uh, tak uh, tam, tam, je, tam je věta, říkal, že v Evropě je moc národů a národností, které žijí, a zejména na periferii Evropy, ale nejenom na periferii, které toho mají hodně za sebou a nic nezapomněli a nic si neodpustili je jako velká pravda. Vzpomíňme si, jak Miloš Zeman vyhrál jako nad Karlem Schwarzenbergem první volby. Vytáhl německou otázku a bylo vymalováno a bezpečně to, bezpečně to vyhrál. Jo. To je pár let, to je, to je historický okamžik. Čili ten konec první světové války přinesl taky konec velkého Maďarska a snu o velkém a ještě větším Maďarsku. Dostali hrozně přes držku, ta, ta, ta Trianonská smlouva byla brutální. No a e, od ty doby se to s tím maďarském prostě vleče. No e, a když jsme u vzdoru a, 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 a Trianonu, tak samozřejmě ta situace vedla, vedla k tomu, že Maďaři se zase přidali ke špatné straně během druhé světové války. Jako oni teda musím říct, že sice vzdorujou, vzdorujou, ale nakonec se vždycky rozhodnou špatně. Děkujeme, že jste doposlouchali Nový svět až sem. Pokud chcete slyšet i zbytek podcastu, tak tak můžete učinit na platformách Hero Hero Gazetisto nebo také na Patreonu, kde si můžete Nový svět koupit třeba i v balíčku s Insiderem. My jsme opravdu strašně potěšení s klukama, kolik vás je a, a chceme tu obrovskou podporu proměnit i, i v nějaký obsah a v nějaké věci, které chceme přidat k Novému světu, chystáme e-shop, knižní e-shop. Trička. Trička, chystáme, nebo i merch, jak se říká moderně. Výlety. Výlety s Martinem Kovářem. Teď bude první výlet do Londýna. Přijdou i další. Chystáme tour Nového světa. O možnosti koupit lísky vás ještě budeme informovat. Je to tak? Je to tak. Máme podle toho, jak nám hodně píšete a hodně s námi komunikujeme, komunikujete, za co jsme rádi, tak máme pocit, že vznikla skvělá komunita. Jo? Skvělá komunika lidí, kteří není v dnešní svět a kteří za to zajímají. Každý, kdo nám pošlete názor, ať jakýkoliv, tak fakt si moc vážíme a těší nás, že to posloucháte, že tomu věnujete čas a nějaký drobný peníz. Tak děkujeme vám za to, je to radost to pro vás dělat. Co je to tak, Já nevím, co mám říct lidem, <laughs> který neznám, ale uh, rozhodně nás těší, že uh, nás posloucháte. Jo, protože uh, to je velký privilegium, pokud vás zajímá, co si myslíme, my tři. Takže uh, díky za to a zachovejte nám přízeň. Protože, jak už jste poznali, tak uh, ten svět se skutečně mění a pokud ten svět má mít šanci, tak to bude díky lidem jako jste vy, který vnímají, že je jiný, vnímají, jak se vyvíjí a co znamená, co už přestává znamenat a pokud máme obstát, tak bez vás to nebude možný. Snažíme se být u toho. Tak, já bych to líp neřekl, Mirku. Tak my vám děkujeme a mějte se hezky. Mějte se hezky, pěkný den.